Dime tú. Ešte raz Andra, a vítam vás u vlogu. Odpoledne nás čeká... Môžu mluvit, nemůžu. Nevím, čeká z něco důležitýho. Takže dopoledne za natočení nevidím. Takže spíš asi až v to odpoledne. Když se něco důležitýho, tak se ozvu, ale už nespokládám, takže až se vidíme odpoledne. Čau, vítejte u tohoto videa a dneska je to už další vlog, dneska společný. Je půl desáté. Dneska máme nějaký plán. Já se teďka půjdu dělat teda školu. Máme totiž distanční výuku a ještě další týden. Myslím, že 23. takže nevím, jestli týden nebo dva. Jo, takže ještě tento týden a příští týden, ale jak říkala jsem správně, takže ještě týden, jakoby další. My budeme, pak máme prázdniny a nějak jsou prodloužené. Budeme školy nejspíš až 2. listopadu. První stupeň jde, myslím určitě, druhý se ještě nevím, jestli na 100%, nejsem si jistá, hele. A já si teďka půjdu dát nějakou snídani a potom půjdu dělat asi školu. Jo. Takže se uvidíme. OK, je 12:38 a já teďka už vyrážím k Ondrovi. Jo, jdeme točit něco speciálního pro vás, co vyjde 30. Takže se těšte. To je vždycky tenhle vlog, by měl být ještě předtím, ne, myslím, jo. Jo. Teďka vyrážím teda, budete mi možná záběr až tam, protože mám heslo, jak mám zazvonit k Ondrovi, takže... Jenom se nepamatuju, tak se asi dám do hodinek. No, každopádně já vyrážím a uvidíme se u Ondrového baráku, takže... Není na to si myslet, že venku prší, i když neprší, a vzít si deštník, když nevíte, že prší, a teď jde kripl s deštníkem v ruce. To je to nejlepší, co se vám může dostat. Ok, takže je 12:46. Za 15... 10-15 minut, tak je tu Nela, což znamená, že já budu asi žhávit počítač už. Musím si to zapnout. A uklidím si tady nějak. Pořádně ne, ale... Nachystám nějaké jídlo pití a pak se asi ozvu, až dojde Nelly. Jo, jak bude zvonit. Tak já se jdu ještě dopapat podívat. Česnečka prostě je zlatíčko má. Takže pokud jde něco dobrého, tak dobrou chuť. Za 5 minut, tak bych tu měl mít Nelu. Takže já jdu asi taky na počítač. Tak. A vydáno, že jste má tu CDčku za Eny. Jsem říkal, slyšel před zapínáním. Takže asi ruchy stát, než přijde. A ještě slibuju, jsem slibovala v předchozím záběru, ozvu se, jak přijde. Možná i dřív. Možná. Uvidím. Tak, já čekám na zvlek. Můžu si?
Nelly psala, že už u baráku. Takže uvidíme. To bude stream, jo, 12. Střih stále. Jenom pro upřesnění, já jsem čekala, až jeden pán zajde k němu do vchodu, abych mohla zazvonit, když jsem to chtěla ještě točit. My se dočkali. Dobrý den. Ano. 1GHA689ZB. Nevím, jestli to slyšeli, ale bylo to tajné heslo, které jsem si pro mě nevymyslel. Jinak výchý jsem nepustil. A no, já tady jdu ještě nějak pouklízet, tak jsem to nestihl, takže... Hello. Že budu čitočit. Yes! Yes, they won't. Jo. Nemusíš to všechno zjíčit tady. Ok, my už jsme teda tady s Ondrou spolu. No a my se teďka jdeme koukat na film, jak se jmenuje? Můžeme to říct podle mě, to je jenom na nás, jestli na to podíváme nebo ne. No počkej, já přemýšlím, jak to dělat vtipně. Já musíčku bylo se nemám. Počkej. V. Co tě děláš, tam dám obrázek, víš? V síti, ano. Se to hrvalo teda hlavně na Skype, ale nevadí. Tak tady to je taky síť. Vlastně to je sociální síť, ano, takže v síti. Ano. No a my se ozveme teda, až to dokoukáme a řekneme vám nějaký náš názor. A pak jdeme ještě něco speciálního točit pro vás. Ano. Ondra, udívej to své. Čus. Čau. To mě, takže dobrý. Dobrý den. Už jsme tady dokoukali. Tak Ondrašku, pověz nám svůj názor. Jak se to vezme? Ten dokument, či jestli tak můžu nazvat, že ten dokument, tak jako... Dejte mi 5 minut. Tak jako je v pohodě, jako vidíte všecko, co se prostě v České republice a v tom světě děje, jo? Byl tam je ten Vietnamec, takže to není Vietnamec, takže to není problém na České republice. No tak logicky, to je prostě problém světově. Celosvětový, ano. Globálně zní chytří. A úplně hnusný, kolik těch chlapů, kolik všeho prostě... Kolik těch chlapů jim napsalo a všecko. Prostě je hruza. Jo. A názor už si pak udělat na tom svůj, vole. Tak no, tak jako no, jako jo, no prostě děje se to jako... Jako jo, hej, jo, až nám otevřou kina, zajděte si na to, pokud se na tom ještě nebyli. Nebo můžete se prostě online. No a budeme točit, to se vám pak. A budeme točit teďka halloweenský minifilm, na který se můžete těšit 30.10. 19.00 na našem YouTube kanále. Čest. Ahoj. Jo, a jinak před přesně týdnem vyšel první díl Kriminálky ďábel, tak se podívejte. Ahoj. Ahoj.
Počkej, Nela. Čus. Čau. Ti bude vonět na masom. Okay, máme dneska něco do toho speciálního minifilmu dotočeno. Ondra je tady, teďka jsme doškrobovali brambory a už jdeme domů. Budeme ještě chviličku, ale chviličku venku, budeme ještě dotáčet něco malinko venku. No, uvidíme se pak. Kolik máme? A půjdeme tady, a jestli chcete vlog, tak dejte like, že ano, Ondro, ukaž like. Like, hey, Anna, píše. Čus. Okay. Já už jsem asi hodinu přibližně doma, je 18.41. A teďka si půjdu dělat ještě něco málo do školy. Čus! Čáko, čáko, Ondro. Zamávej. Ach jo. Jdem na sr... Jo, můžeš přestat mávat, jak debil. Za chviličku. Okej, my už jsme s Ondrou dohráli. Trošku Ondra posral server, takže doufám, že nebudu žádné komplikace v budoucích videích z Minecraftu. A teďka si půjdu jako tradicky v každém vlogu zahrát na klavír. Čus. Klavírem už pro dnešek končím, jednak už je docela večer, jako nevím zase tak večer, ale jako chápeme se. A jednak už mám skoro vybitý mobil, takže ho jdu dát nabíjet. Takže já jsem tady na Discordu. Anketu. Tady, když to zapnu, to můžete vidět. Jak byste chtěli Minecraft play? Vez teda 50 na 50. Okay. Teď už je opravdu dost pozdě, tu knihu jsem šla číst o hodně později, než jsem říkala poslední záběr. Vy můžete na to dát like, můžete dát odběr na náš kanál, můžete tam se něco do komentářů hezkého, můžete to video sdílet. Můžete jít na náš Instagram, na náš Discord server, teď se tam děje hodně, hodně zajímavých věcí. No a to bude pro toto video všechno. Mějte se krásně u dalšího videa, vlogu či jakéhokoliv videa. Čauko.